Want to speak real Czech from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at czechclass101.com. Muž schání ve zlatnictví narozeninový dárek pro svou ženu. Jaký náhrdelník jí koupí? Mohu vám pomoct? Zháním narozeninový dárek pro svou ženu. Co byste mi doporučila? Co třeba tenhle náhrdelník? Vypadá trochu moc dlouhý. Co tady tyhle? Máme jeden s květinovým přívěskem a další se srdíčkem. Hledám něco trochu více rafinovaného. Kolik stojí ten perlový náhrdelník? 100 000 korun. To je moc drahé. Dobře, vezmu si ten první. Samozřejmě, tady je. Jaký náhrdelník jí koupí? Muž schání ve zlatnictví narozeninový dárek pro svou ženu. Jaký náhrdelník jí koupí? Mohu vám pomoct? Zháním narozeninový dárek pro svou ženu. Co byste mi doporučila? Co třeba tenhle náhrdelník? Vypadá trochu moc dlouhý. Co tady tyhle? Máme jeden s květinovým přívěskem a další se srdíčkem. Hledám něco trochu více rafinovaného. Kolik stojí ten perlový náhrdelník? 100 000 korun. To je moc drahé. Dobře, vezmu si ten první. Samozřejmě, tady je. Muž a žena se baví o tiskárnách v kanceláři. Kde je stará tiskárna? Kam bychom měli dát novou tiskárnu? Myslím, že bychom ji měli dát tam, kde je teď stará tiskárna. Ale stará tiskárna pořád funguje. Budeme ji pořád používat. OK. Takže novou tam dát nemůžeme. To je špatné. Bylo by fajn mít novou na polici u dveří, ale jediné místo pro tiskárnu je tamhle. Dobře tedy. Myslím, že bychom ji měli dát na opačnou stranu místnosti. Dobře. Co třeba k oknu? To zní dobře. Kde je stará tiskárna? Muž a žena se baví o tiskárnách v kanceláři. Kde je stará tiskárna? Kam bychom měli dát novou tiskárnu? Myslím, že bychom ji měli dát tam, kde je teď stará tiskárna. Ale stará tiskárna pořád funguje. Budeme ji pořád používat. OK, takže novou tam dát nemůžeme. To je špatné. Bylo by fajn mít novou na polici u dveří, ale jediné místo pro tiskárnu je tamhle. Dobře tedy. Myslím, že bychom ji měli dát na opačnou stranu místnosti. Dobře. Co třeba k oknu? To zní dobře. Muž telefonuje se svou ženou. Co se chystá koupit? Ahoj, jedu domů. Mohl bys po cestě něco koupit? Jasně, co mám koupit? Potřebujeme mléko a chleba na zítra na snídani. Mléko a chleba. Rozumím. Kolik krabic mléka? Jedna stačí. Dobře. Ještě něco? Moment. Podívám se, jestli máme máslo. Jo, ještě nějaké máme. Dobře. Zbylo nám ještě nějaké pivo? Ano, máme tam ještě jednu láhev.
Fajn, takže nemusím žádné kupovat. Myslím, že už nic nepotřebujeme. Co se chystá koupit? Muž telefonuje se svou ženou. Co se chystá koupit? Ahoj, jedu domů. Mohl bys po cestě něco koupit? Jasně, co mám koupit? Potřebujeme mléko a chleba na zítra na snídani. Mléko a chleba, rozumím. Kolik krabic mléka? Jedna stačí. Dobře, ještě něco? Moment, podívám se, jestli máme máslo. Jo, ještě nějaké máme. Dobře. Zbylo nám ještě nějaké pivo? Ano, máme tam ještě jednu láhev. Fajn, takže nemusím žádné kupovat. Myslím, že už nic nepotřebujeme. Posloucháte předpověď počasí. Jaká je předpověď? Ráno a dopoledne budeme mít slunečno. Odpoledne však bude zataženo a v noci bude pršet. Bude pršet celou noc až do rána, kdy opět vyjde slunce. Jaká je předpověď? Posloucháte předpověď počasí. Jaká je předpověď? Ráno a dopoledne budeme mít slunečno. Odpoledne však bude zataženo a v noci bude pršet. Bude pršet celou noc až do rána, kdy opět vyjde slunce. Muž a žena se baví o designu firemní vizitky. Pro který design se rozhodli? Dostali jsme několik designů firemní vizitky. Co myslíš, který z nich je nejlepší? Ukáž. Myslím, že jméno společnosti by mělo být větší. Dobrá, tak potom by to měla být některá z těchto. Správně, tyhle se mi líbí, protože jméno společnosti je velké a nahoře. Jedna z nich má místo na fotku. Co myslíš? Myslím, že to trochu moc zmenšuje text. To je fakt. Text by byl těžko čitelný s fotkou. Dobře, vybereme tu druhou. Pro který design se rozhodli? Muž a žena se baví o designu firemní vizitky. Pro který design se rozhodli? Dostali jsme několik designů firemní vizitky. Co myslíš, který z nich je nejlepší? Ukáž. Myslím, že jméno společnosti by mělo být větší. Dobrá, tak potom by to měla být některá z těchto. Správně, tyhle se mi líbí, protože jméno společnosti je velké a nahoře. Jedna z nich má místo na fotku. Co myslíš? Myslím, že to trochu moc zmenšuje text. To je fakt. Text by byl těžko čitelný s fotkou. Dobře, vybereme tu druhou. Žena se ptá muže, kde je autobusová zastávka. Kde je autobusová zastávka? Promiňte, nevíte, jestli je tu někde blízko autobusová zastávka? Ano. Napřed jděte rovně a na druhém semaforu odbočte doprava. Potom na rohu knihkupectví odbočte doleva a uvidíte banku. Zastávka je přímo před bankou. Rozumím. Mockrát vám děkuji. Kde je autobusová zastávka? Žena se ptá muže, kde je autobusová zastávka? Kde je autobusová zastávka? Promiňte, nevíte,
jestli je tu někde blízko autobusová zastávka? Ano. Napřed jděte rovně a na druhém semaforu odbočte doprava. Potom na rohu knihkupectví odbočte doleva a uvidíte banku. Zastávka je přímo před bankou. Rozumím. Mockrát vám děkuji. Žena mluví se svým šéfem. Co budou pít na schůzce? Budeme mít dnes odpoledne schůzku s Michaelem z naší newyorské kanceláře. Nevíš, jestli nám zbylo ještě nějaké pití? Máme ještě nějakou kávu. Michael nepije kávu. Máme nějakou balenou vodu? Ano. Myslím, že tam ještě nějaká zbyla. Skvěle. Výborně. Chceš ty něco? Vezmu si to stejné. Co budou pít na schůzce? Žena mluví se svým šéfem. Co budou pít na schůzce? Budeme mít dnes odpoledne schůzku s Michaelem z naší newyorské kanceláře. Nevíš, jestli nám zbylo ještě nějaké pití? Máme ještě nějakou kávu. Michael nepije kávu. Máme nějakou balenou vodu? Ano. Myslím, že tam ještě nějaká zbyla. Skvěle. Výborně. Chceš ty něco? Vezmu si to stejné. Žena mluví s prodavačem. Který počítač si koupí? Promiňte, scháním nějaký velmi lehký počítač. Dobře, co třeba tenhle? Je velmi tenký a lehký. Vypadá pěkně. Mohu se na tom počítači dívat na DVD? To bohužel asi ne. Na tomhle se můžete dívat na DVD, ale je trošku větší a těžší. Ten je moc těžký. Koupím si ten první. Děkuji mnohokrát. Můžete si vybrat bílý, černý nebo stříbrný. Chci černý. Který počítač si koupí? Žena mluví s prodavačem. Který počítač si koupí? Promiňte, scháním nějaký velmi lehký počítač. Dobře, co třeba tenhle? Je velmi tenký a lehký. Vypadá pěkně. Mohu se na tom počítači dívat na DVD? To bohužel asi ne. Na tomhle se můžete dívat na DVD, ale je trošku větší a těžší. Ten je moc těžký. Koupím si ten první. Děkuji mnohokrát. Můžete si vybrat bílý, černý nebo stříbrný. Chci černý. Muž mluví se ženou o programu svého zájezdu. Kdy se vrátí domů? Jedeš příští týden na zájezd, že? Ano, v úterý jedu do Londýna. Tam zůstanu 2 dny. Potom jedeš do Paříže? Ano. Do Paříže jedu ve čtvrtek. Přespím tam a potom se vracím zpět domů. Takže to se můžeš v sobotu zúčastnit porady, že? Ano, to můžu. Kdy se vrátí domů? Muž mluví se ženou o programu svého zájezdu. Kdy se vrátí domů? Jedeš příští týden na zájezd, že? Ano, v úterý jedu do Londýna. Tam zůstanu 2 dny. Potom jedeš do Paříže? Ano, do Paříže jedu ve čtvrtek. Přespím tam a potom se vracím zpět domů. Takže to se můžeš v sobotu zúčastnit porady, že? Ano, to můžu. Muž si objednává telefonicky pizzu.
jakou si objedná? Děkuji za zavolání. Tady je Pizza Station. Dobrý den. Můžu si objednat pizzu s česnekem a rajčaty? Pizzu s česnekem a rajčaty. Ano. Jakou velikost? Velkou. A prosím nakrájet na 8 dílů. Samozřejmě. Přejete si něco dalšího? Ano. Dám si 4 tyčinky a 2 plechovky koli. Výborně. Doručíme vám to za 40 minut. Jakou si objedná? Muž si objednává telefonicky pizzu. Jakou si objedná? Děkuji za zavolání. Tady je Pizza Station. Dobrý den. Můžu si objednat pizzu s česnekem a rajčaty? Pizzu s česnekem a rajčaty. Ano. Jakou velikost? Velkou. A prosím nakrájet na 8 dílů. Samozřejmě. Přejete si něco dalšího? Ano. Dám si 4 tyčinky a 2 plechovky koli. Výborně. Doručíme vám to za 40 minut. Muž telefonuje do restaurace. V kolik hodin restaurace zavírá? Promiňte, do kolika máte otevřeno? Máme otevřeno do 11, ale poslední objednávka je v 10. To je dobrý. Myslel jsem, že už máte zavřeno, protože už je moc pozdě. Mívali jsme otevřeno do 10, ale prodloužili jsme otvírací dobu. Aha. Ale v neděli zavírá restaurace v 9. Jo, fajn. V kolik hodin restaurace zavírá? Muž telefonuje do restaurace. V kolik hodin restaurace zavírá? Promiňte, do kolika máte otevřeno? Máme otevřeno do 11, ale poslední objednávka je v 10. To je dobrý. Myslel jsem, že už máte zavřeno, protože už je moc pozdě. Mívali jsme otevřeno do 10, ale prodloužili jsme otvírací dobu. Aha. Ale v neděli zavírá restaurace v 9. Jo, fajn. Manžel s manželkou nakupují po internetu. Kdy jim doručí vysavač? Hele, jak se ti zdá tenhle vysavač? Vypadá dobře. Objednáš ho? Jo, objednám. Dodají nám ho za 3 nebo za 4 dny. Můžem jim určit datum. Co takhle příští sobotu? V sobotu ráno jdem hrát tenis. No jo, to je fakt. Takže lepší je neděle. Tak jo, tak to tak uděláme. Hele, nezapomeň přijít v pátek brzo domů, protože v sobotu vyjíždíme brzy. To víš, že jo. Kdy jim doručí vysavač? Manžel s manželkou nakupují po internetu. Kdy jim doručí vysavač? Hele, jak se ti zdá tenhle vysavač? Vypadá dobře. Objednáš ho? Jo, objednám. Dodají nám ho za 3 nebo za 4 dny. Můžem jim určit datum. Co takhle příští sobotu? V sobotu ráno jdem hrát tenis. No jo, to je fakt. Takže lepší je neděle. Tak jo, tak to tak uděláme. Hele, nezapomeň přijít v pátek brzo domů, protože v sobotu vyjíždíme brzy. To víš, že jo. Žena a lékař spolu hovoří. Jaký lék a kolik bude muset každý den brát? Takže dám vám 3 léky. Berte je prosím každý den po večeři. Dobře. Budete brát tyhle 2 kulaté pilulky, 1 kapsli a 1 dávku léku v prášku na jednou. Ano. Budete brát ty léky v průběhu 3 dnů. Pokud se nebudete po 3 dnech cítit lépe, přijďte prosím znovu. Ano, mockrát děkuji. Brzo se uzdravte.
Jaký lék a kolik bude muset každý den brát? Žena a lékař spolu hovoří. Jaký lék a kolik bude muset každý den brát? Takže dám vám troje léky. Berte je prosím každý den po večeři. Dobře. Budete brát tyhle dvě kulaté pilulky, jednu kapsli a jednu dávku léku v prášku na jednou. Ano. Budete brát ty léky v průběhu 3 dnů. Pokud se nebudete po 3 dnech cítit lépe, přijďte prosím znovu. Ano, mockrát děkuji. Brzo se uzdravte. Muž a žena spolu mluví. Kdo žije s mužem? Proč nepřijdeš ke mně domů někdy brzy? Dík, ale cítím se trochu nervózní. Ráda bych o tvé rodině něco věděla, než se s nima setkám. Jasně. Můj otec je úředník a jeho koníčkem je rybaření. Matka je v domácnosti a dobře vaří. Máš sourozence? Jo, mám starší ségru a mladšího bráchu. Ségra je vdaná a žije v zahraničí. Brácha studuje vejšku. Máš fajn rodinu. Chtěla bych se s nima seznámit a promluvit si. Kdo žije s mužem? Muž a žena spolu mluví. Kdo žije s mužem? Proč nepřijdeš ke mně domů někdy brzy? Dík, ale cítím se trochu nervózní. Ráda bych o tvé rodině něco věděla, než se s nima setkám. Jasně. Můj otec je úředník a jeho koníčkem je rybaření. Matka je v domácnosti a dobře vaří. Máš sourozence? Jo, mám starší ségru a mladšího bráchu. Ségra je vdaná a žije v zahraničí. Brácha studuje vejšku. Máš fajn rodinu. Chtěla bych se s nima seznámit a promluvit si. Muž je v optice. Jaký pár brýlí si vybere? Dobrý den, hledáte nějaké brýle? Ano, poslední dobou se mi docela zhoršil zrak. Aha, chtěl byste raději ten stejný typ, co máte teď? No, nosil jsem dlouho hranaté brýle, takže bych chtěl zkusit jiný model. Samozřejmě, co třeba tyhle kulaté? Myslím, že mi nesluší. Vezmu si stejné jako ty, co mám. Máte nějaké s černými obroučkami? Určitě. Co třeba tyhle? Ty se mi líbí. Vezmu si je. Jaký pár brýlí si vybere? Muž je v optice. Jaký pár brýlí si vybere? Dobrý den, hledáte nějaké brýle? Ano, poslední dobou se mi docela zhoršil zrak. Aha, chtěl byste raději ten stejný typ, co máte teď? No, nosil jsem dlouho hranaté brýle, takže bych chtěl zkusit jiný model. Samozřejmě. Co třeba tyhle kulaté? Myslím, že mi nesluší. Vezmu si stejné jako ty, co mám. Máte nějaké s černými obroučkami? Určitě. Co třeba tyhle? Ty se mi líbí. Vezmu si je. Muž telefonuje svému zubaři. Kdy půjde k zubaři? Promiňte, prosím vás, můžu zrušit své objednání na dnešek? Samozřejmě. Chcete to změnit na jiný den? Ano, mohl bych tuto sobotu, radši dopoledne. Bohužel, v sobotu máme plno. Můžu vás objednat na příští sobotu. To je za dlouho. A co ve čtvrtek odpoledne? Ano, máme volno v 5 a v 6 odpoledne. Aha, tak v 6, prosím. Samozřejmě. Kdy půjde k zubaři? Muž telefonuje svému zubaři. Kdy půjde k zubaři? Promiňte, prosím vás, můžu zrušit své objednání na dnešek? Samozřejmě. Chcete to změnit na jiný den? Ano, mohl bych tuto sobotu, radši dopoledne. Bohužel, v sobotu máme plno.
Můžu vás objednat na příští sobotu. To je za dlouho. A co ve čtvrtek odpoledne? Ano, máme volno v 5 a v 6 odpoledne. Aha, tak v 6, prosím. Samozřejmě. Žena navštíví kamarádův byt. Jaké číslo má kamarádův byt? Těším se na nedělní párty. Já taky. Přijď prosím tě ve 12. Dobře. Tvůj byt má číslo 1018, že? Ano, správně. Dům má 2 budovy, východní a západní. Můj byt je číslo 1018 ve východní budově. Aha. Zavolej mi, kdybys měla nějaké otázky. Zavolám, díky. Jaké číslo má kamarádův byt? Žena navštíví kamarádův byt. Jaké číslo má kamarádův byt? Těším se na nedělní párty. Já taky. Přijď prosím tě ve 12. Dobře. Tvůj byt má číslo 1018, že? Ano, správně. Dům má 2 budovy, východní a západní. Můj byt je číslo 1018 ve východní budově. Aha. Zavolej mi, kdybys měla nějaké otázky. Zavolám, díky. Muž si půjčuje nějaká DVD. Kolik DVD si půjčí? Dobrý den, můžu vám pomoci? Chtěl bych si půjčit tyhle DVD. Celkem 3. Kdybyste si půjčil 5, dostanete slevu. Vážně? Ale neměl bych stejně čas se na všechny dívat. Tak si vezmu jenom ty 3. Nabízíme teď speciální slevu a můžete si je nechat o týden déle. Opravdu? Tak to si potom půjčím ještě další 2. Kolik DVD si půjčí? Muž si půjčuje nějaká DVD. Kolik DVD si půjčí? Dobrý den, můžu vám pomoci? Chtěl bych si půjčit tyhle DVD. Celkem 3. Kdybyste si půjčil 5, dostanete slevu. Vážně? Ale neměl bych stejně čas se na všechny dívat. Tak si vezmu jenom ty 3. Nabízíme teď speciální slevu a můžete si je nechat o týden déle. Opravdu? Tak to si potom půjčím ještě další 2. Muž a žena spolu mluví. Na které hodiny se dívají a kolik je hodin? Víš, kolik je hodin? Promiň. Zapomněla jsem dneska hodinky. Aha, nevadí. Jenom mě zajímá, jestli stihneme vlak. Na nádraží jsou u vchodu hodiny. Bezva. Ale ne. Vlak jede za 5 minut. To je vlak, co jede v 10, že? Jo. Měli bychom si pospíšit. Na které hodiny se dívají a kolik je hodin? Muž a žena spolu mluví. Na které hodiny se dívají a kolik je hodin? Víš, kolik je hodin? Promiň, zapomněla jsem dneska hodinky. Aha, nevadí. Jenom mě zajímá, jestli stihneme vlak. Na nádraží jsou u vchodu hodiny. Bezva. Ale ne. Vlak jede za 5 minut. To je vlak, co jede v 10, že? Jo. Měli bychom si pospíšit. Muž si vybírá, kde bude sedět v letadle. Kde je jeho sedadlo?
Máte ještě nějaká volná sedadla na zítřejší let? Moment, prosím. Turistickou třídu? Ano. Ano. Nějaká sedadla jsou ještě volná. Výborně. Chtěl bych sedadlo do uličky. Bohužel. Sedadla do uličky už nejsou. Aha. Ale já nechci sedět uprostřed. Chtěl byste sedadlo u okna? Ano. Kde je jeho sedadlo? Muž si vybírá, kde bude sedět v letadle. Kde je jeho sedadlo? Máte ještě nějaká volná sedadla na zítřejší let? Moment, prosím. Turistickou třídu? Ano. Ano. Nějaká sedadla jsou ještě volná. Výborně. Chtěl bych sedadlo do uličky. Bohužel. Sedadla do uličky už nejsou. Aha. Ale já nechci sedět uprostřed. Chtěl byste sedadlo u okna? Ano. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.